Winding Inline, automatizované pracoviště, které umožňuje jednokusový tok. Pojďme se na něj podívat detailněji. Začínáme vkládáním izolace do drážek statoru. Stator celou automatizovanou linkou projíždí na palece, která má specifický RFID tag. Svazek a informace o něm jsou spárovány s paletkou. Automatické MIR vozíky pak převáží statory mezi 7 automatizovanými stroji, ty se postarají o nabíjení a zatahování cívek. Stator pak po dopravnících s bufferem přijíždí k nám na ruční zapojení. Na každou osovou výšku 132 a 160 mm máme jedno robotické pracoviště. Případná porucha na jednom pracovišti nezastaví výrobu na druhém. Využíváme soustavu kamer. Ty zkontrolují stator a komunikují s hlavním řídícím systémem. Robot od něj dostává pokyny k práci. V robotické buňce se automaticky provádí varování vynutí, obšívání vynutí a zatlačování krycích zložek. Po výstupu z robotické buňky měříme u statoru odpor jednotlivých fází a kontrolujeme izolační systém. A to u každého výrobku. Když je všechno v pořádku, převezeme statorový svazek do impregnace, která je poslední fází před montáží motoru. Pracoviště sledujeme pomocí cloudového řešení MindSphere. Kdykoliv a odkudkoliv máme přehled o tom, co se při výrobě na Winding Inline děje. Díky automatizovanému transportu a procesu máme na Winding Inline zajištěný jednokusový tok. Zkracujeme průběžnou dobu výroby. Díky digitalizaci dosahujeme vysokého stupně sledovatelnosti.